Takže ahoj lidi, tady vás fakt vítíte u posledního dílu z naší série na hlavu LEGO Star Wars 3 The Clone Wars. Minule jsme sbírali kostičky, slíbil jsem, že poslední dozbírám za kamerou a taky jsem to udělal. Nemám množíš peněz naštěstí. Ne, vypni tu hudbu. Může být copyrightová. Tak. A poslední mise je za Zacon Dukua. Počkat, kde mám ten počítač? Tady, uf. Omlouvám se ještě jednou za ten fail. Tak, tohle je Jabba Fettův syn. Jo, myslím, že jo. A toho Zacon Duku unes. A vlastně tady budeme se snažit Zacon Dukujem a jedním Royal Guardem zabránit, aby Anakin a Astocka, Asoka, pardon, aby dovedli zpátky toho syna. Protože Zacon Duku chtěl vyvolat válku u nich. Vlastně to je ve filmové verzi klonových válek a tohle je už úplný závěr, ve kterým Zacon Duku jde zabránit, aby jde zabránit tomu, aby Anakin a Astoka aby dovedli zpátky syna nebo synovce, jsem si jistý teď na 100%, ale skutečnost je taková, že chtěl Zacon Duku vyvolat válku a když by Jabba Fett byl proti Jediům, tak by jim hodně znepříjemnil všechno všeobecně. Tak, tady máme Royal Guarda. Ještě pokud mi zbyde čas, tak ukážu u těch zvězení. Ale nečekejte něco extra, to bude jenom protože se mi bude chtít vám ukázat, jak můžeme osvobodit všechny ty vězně. Jídlo. Ne, ok. Sejměte je. Tyhle gamoriánský stráže jsou extrémně otravní, jsou odolní jak prase, i když mají jenom obyčejnou setěru. Jdou si pro další jídlo. Zdá se, že nesnáší, když jim někdo šáhá na jídlo. Já chápu, já to taky nesnáším. Tak, zemři na blesky. Vidíte, kolik blesku potřebujou k tomu, abychom je usměrnili? Vy, paní Gamoriane. Jak odolní asi můžou být ti parchantíci. Prostě se stavíme obří hambáč. Chudáci Gamoriani. Taková šikana. Pamatuju si, že jsou to Gamoriani, protože to bylo ve Star Warsech a v žádný epizodě, ale zkrátka. Zase nevím, jak bych vám to popsal, abych nezněl jako totální idiot. Pardon. Tak. Tohle nejsem. Sejmi tohodle. Jo, travuj Gamoriane. Ten pocit, když to není upevněný ani pořádně. Ale nějak to drží. To vypadá jako většina mý práce. Není to sice, nevypadá to sice funkčně, ale nějak to drží. Tak, a je to. Hej. Chceš mě štvát, Gamoriane? Tak pojď. Škoda, že tu není víc práce za temnou stranu síly. Ale jsou tu jenom dvě mise. Což je smůla. Ne, blikající objekty, ne. Už jen z principu je nesnáším. Dávejte si pozor na ty blikající objekty. Sakra! Musíte mi to přiblížit ještě blíž. Tak je, dělej.
Budeme možná potřebovat to trošku dokončit, že ano? Tak, rozbíte to. No tak, přestaň blikat. To není ani trochu vtipný, že furt blikáš. Ach jo. Tak, sejmi tuhle klec. Hodnej. Tak, a teď použijeme naši sithskou sílu. Use the power, Son Dooku. Use the power. Teda, špatný člověk. Jak to tam donesem, automaticky se to rozbije. OK. Porucha na 100% začala. Právě tady. Ještě furt se z toho kouří. Řekl bych, že budeme potřebovat mnohem víc objektu. Jo, že to už konečně fungovalo. Tady se dají taky nasbírat body, ale už je to skoro k ničemu. Tak pojď, trojde. No tak. Tak, co? Bude to fungovat tentokrát už? Ne, nefunguje to furt. Ach jo. No tak. Tady tu misi jsem nikdy pořádně pochopil, co se tu má dělat. A vím, že na konci budeme bojovat s Anakinem a Ahsokou. Ahsokou. Proč furt říká Ahsoka? Budu asi potřebovat raketomet nebo něco na ten způsob. Brána se zavřela. Dobře. Tak nic. Kde jsou ty věci, co potřebujeme? Jako například sejmout tohle. A sejmout tohle. Tak. Rozbilo. Teď potřebujeme nějaký rakety. Tady stačí ty? Ne. To jsou jenom rozbití droidi. Ach jo. Ještě někde jsou nějací droidi? Nebo nepřátelé? Je tu do háje. No tak, nikdo nemá rád blikající objekty. Nikdo nemá rád blikající objekty, proto jich je tu ještě víc. Většinou to takhle funguje v LEGO hrách. Rozbíte náhodné objekty a možná se něco stane. Tak zkusím rozmlátit tohle. Ne, já to potřebuju rotačák nebo něco ten způsob. Počkat. Ale vážně, tohle by mělo fungovat, sakra. Rozbít tohle droida, možná se něco stane. Rozbít tohle, možná se něco stane. Možná bych mohl zatáhnout za tuhle páčku. A použít tohle týpka. Jo, dobrý argument. Jo. Zase klasický trapas, ve kterým půl hodiny něco dělám a nevím ani co dělám. Přestaň blikat, prosím. Tak. Teďkom půjdeme do pouště. A budeme tam bojovat s Anakinem a Ahsokou. Proč furt říkáš Ahsokou? Máme to. Čeba! můžeš dát Ona právě pokutu svým šéfovi. Gratuluju. Myslím si, že ten nedožije ráda. Myslím si, že ten se sakra nedožije rána o tom, co dal pokud svým šéfovi. Počká, světelný meč.
Myslím si, že tohle by mělo fungovat i na tom duku, a ne? Jo. Jak jsem říkal, tohle by mělo fungovat i na tom duku. Au. To muselo bolet. I když ne tolik, jako když ho zabil. Nebudu spoilerovat. Já sám nesnáším spoilery, i když Star Warsy jsou už tak starý. Myslím ty původní díly, že už asi není co ani prozradit, protože každý zná asi ten příběh. Skoro každý. Hej, no tak. Takže tohle je zase ta zlatá kostka, kterou musíme nažhavit pořádně. Jo, ok. Ale tak zlato, ty víš, že to chceš. No tak dělej. Rychleji. Přestaň se hejpat. Že by to tudy nebylo. Přísahal bych, že si tu dál ještě něco sestavit. A nebudu nikomu nic brát. Jo. Přece jen si tu dál ještě něco sestavit. A to pro Real Garda. Tak, máme to. Teď vyjet kopec a sejmout tuhle zlatou potvoru. Je otázku, jestli tam mám vůbec jet. Uhni mi z cesty, Royal Garde. Proč to furt nazýváš Royal Guard? Royal Garda má... Gardy má... Palpatiny, jo. No, vzhledem k tomu, že je tam další oblast, tak asi se máme jít. No tak, jeď. Věď ten kopec. Dělej! No tak! Tohle dej pryč. Tohle dej sem. No tak. Kámo, řekl bych, že tudy, že máme jet spíš tudy. Ok, ok. Dobře, zase jsem to popletl. Ach jo, klasika. Jeď od té brány dál. Hej, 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 proč jsem spadl dolů? Tak. Sakra, kdo mi zase vol... Jo. Můžeme pokračovat. Proč tam krucina není zpátečka? Když mačkáš tlačítko dozadu, má to automaticky znamenat, že pojedeš krucinál dozadu a ne dopředu. Vážně, jakýho gen... Ono je to na káčko. Jakýho genia napadlo dát to na káčko. Zrovna na káčko. Koho by napadlo mačka káčko? Že bys měl rozbít, já nevím, tyhle kameny. A že bys měl uhnout s touhle mašinkou, díky. Tohle mi dej sem, jo. Tohle mi dej sem. Tohle mi dej sem, vytvoříme rádoby schody. Tak, pojď. Ne, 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 ne. Nesekl jsi se tam, že ne? Ach jo, klasika. Klasika. Vždycky se musí někdo seknout. Za neviditelnou stěnou, kterou by mohl přeskočit. Ach, znova kámo. Pre ty tam si potřeba, ne, cundurku. Díky. Tam je potřeba mistr Yoda nebo nějaký malý tvor. Tak, máme to. Pojď, co mi to docvaklo. Jo, sem potřebujeme ty stroje hodit. Už jsem pochopil.
Prej pokud se nemýlím, tak když na to stoupneme, tak se nic nestane. Jo. Přesně tak. Tak od toho jsou tu ty stroje. Já jsem jenom zase nepochopil zvedání jako vždycky. Duku, vejdeš do tudy, jo? Díky. Je, sakra. A druhej. No tak. Ale furt nechápu, proč tu zpátečka na K. Jakýho troubu by napadlo dát na K zpátečku. Můžu se furt pohybovat těmahle přístrojema. To je jedině dobře. A máme tu loď předání. Duku, dokážeš se nějak tam dostat? Jo, rozbijeme křídlo. Pak tohle rozbijeme. Využijeme Royal Guarda. Nebo Magma Guarda. A je to. Hej, Duku, teď ty. A máme to. Souboj proti dvou. Jediům. A teď můžeme s ním Anakina díky tomu, že máme dva světelné meče. Tak. Klasika jako souboj s Asami Ventress. Vždycky zraníme jednoho, sebereme mu světelný meč a zautočíme na to druhého. Jestli Asoka jistá, že je dostatečně silný super vůči mě? Tady se mi nějak nezdá, že bych byla silná. Hodna. Tak, dej mi ten světelný meč, díky. Teď si užij ránu. Proč se mi zdá, že mě vůbec neškoděj? Ale vážně, proč se mi zdá, že mi vůbec nic nedělají? Dej mi Anakina, díky. Tak, chceš bojovat, tak to jsem naval. Tak. Řekl bych, že tady platí, že ji můžeme pršit, jak chceme. A teď Anakin. A je to. Sakra! On je to porouchaný. Co to byl sakra za bug? Co je to sakra za bug? Proč jsou neviditelný? Dobře, tak tohle by bylo pro tuhle sérii všechno. Já se s vámi loučím, mějte se krásně a zatím čau. Já nechápu, co to byl za bug, fakt nechápu. No tak dělej. Tak zatím čau.